Dnešek byl takový malý vzorek toho, jak to vypadá s dětskama od rána do večera. Že si něco naplánuješ a nevychází to absolutně. Takže plán byl vyrazit vlakem, že jo, Larry? Na to bych tě utahal na vlak, no. Tak Prdlajs, ten nám ujel, takže jsme jeli autem a aspoň se svezla lodí, viď? Přívozem. No, pak jsem zapomněl, jak vypadala trasa, kterou jsem tady šel, takže tam jsme se rovali s kočárem. Lara se rozštípala na kole, viď? To si chtěla jet domů. Hřev jak blázen. Nohy bolej jako blázen. Viď? Představa, že takhle pojedem dalších kolik dní, několik desítek. Na to, jak to nešlo a vyrazili jsme někdy ve 2, ve 3, tak půlmaraton není špatný. Viď? Ale furt by mohlo být hůř. Tak. To bude lepší než doma, ale. Jo, jo. A je to. Hotovo. Radovali se všichni a myška nejvíc. Jak jsem to chtěl říct. O čem čteme? Řekneš mámě? Ahoj. Jasně, řekni ahoj. Co? Pošleš pusu mámě? Na dobrou noc? Řekni mámo dobrou noc.